Takže zdar. Včera jsem uklízel nějaký věci. Našel jsem takovýhle háčky, šestky pěkný. Šestky. Tohle to jsou osmičky. Jo. Potom našel jsem tam. Tohle to jsou asi od Vietnamců nějaký osmičky. A další šestky. A čtyřky. Potom jsem našel vlasec. Na feeder myslím, že to je, jo, feeder. A ukážeme si trošku z mého vybavení. Tady mám tyhle ty, nevím jak se tomu říká, já mám nějaký urvaný dvě náhradní krmítky, mám nějaký klůvka, co mi přišly rozsypaný, tak jsem si jako přesypal sem, jedno velký, dvě náhradní baterky do pípáku. Potom tady mám policajta a zapalovače, abych mohl stáhnout tyhle. No, spodní patro, nebo teoreticky dám vršek. Mám pípák, olova, olůvka. Potom tady mám háčky, pro ukázku jednou. No, takhle vyndám, jsou to trojky, čtyřky, pětky, šestky, sedmičky, osmičky, devítky, desítky, jedenáctky, dvanáctky. Já teda zatím nejvíc používám dvanáctky. Potom tohle to mám na ty kozy, jak se dávají pruty. Takový ty držáky a pruty. Potom mám nějaký ty peány, nůžky. No, pak tady mám tyhle to jsem se chtěl zeptat, to dám ještě na fotku. Jestli nevíte, na co je tohleto. Je to něco na feeder, tady píšou feeder. Je to model M, tady je. Fakt nevím, na co to je. Takže kdybyste věděli, že na co to je, tak bych byl rád, kdybyste mi napsali. Třeba do komentu nebo pod tu fotku pak až dám. Potom tady mám nějaký tyhle to taky nevím upřímně co je, že kdyby taky jste věděli, tak klidně mi napište, je to je dokonce namalovaný. Ale napište mi, budu rád, když mi napíšete, co to je. Tohle to mám do takových těch splávků, co se to tam nasadí a oni vám pak svítějí. Já mám návazce nějaký. Jo, myslím, že tady jsou dva někde. Jo, a toto jsem se vás hlavně chtěl zeptat, co je, páč, to sám nevím. Toto, co to je? Jo. Tak jo, helejte se, to je trošku srovnám, střihnu a za chvilku se ozvu zpět. Pak dám tadyhle ty, něco jsem vám ukazoval. Takže našel jsem tadyhle další nějaký asi háček. Upřímně taky nevím, co to ještě jsem teda rozbalil. Takže nevím, ale nechám si to tu, vám ukážu teda spodní patro. Toto teda, kdybyste někdo věděli, co je, tak mi napište. A pak tady mám splávky, vlasec, potom mám pak nůž, takže takový univerzál. No tak jo, ještě, tak já bych se s vámi asi zatím rozloučil. Chtěl bych vám poděkovat za shlédnutí tohoto videa, určitě budou víc videí, ale teďka nemám moc času a za 14 dní jdu do nemocnice, takže nebudu mít znovu čas. No, ještě vám to tady pak ukážu, jak to bude celý srovnaný. A pak se asi rozloučíme, no nevím, co bych tak nějak ještě dodal.